Čau, z dnešního videa. Dneska to teda není výjimečně z přírody, ale proti všemu, co jsem vždycky zastával, že nemusím ty videa od stolu a radši jsem někde v přírodě, tak dneska je tam zas bohužel takový vedro venku, konkrétně asi 30 stupňů ve stínu, že jsem se rozhodl vám tady přečíst nějaký ten komentář, který teďka přistal pod jedním z posledních videí a který mě udělal velkou radost, protože je zvláštní a je normální. Jo. A na základě toho komentáře vám řeknu něco o sobě a o své tvorbě na YouTube. Pojďte na to mrknout. Jednalo se o to video, který se jmenovalo Nalezené kotě, cesta do Hradce Králové a kauza reklamace obuvi pokračuje. A teď ten komentář, jo. Komentář je od Tyrak Venebian. Ty vole, ani tě neodebírám a stejně mi tu vyskakuješ a sem tam na něco kouknu. Jebnu si tě na full screen a používám to jako náhradu za pokec s klukama v hospodě. Takový nudný kecí normálního člověka. Paráda. A já jsem odpověděl, viď, vesnický žvejky. Odpovídá, přesně tak, všichni pořád řeší českou YouTube scénu, kdo kde koho pomluvil nebo zabil, nový zákony Evropské unie, feminismus, multikulty srajdy. A mezi tím sedí nějaký hroch a z půl hodiny se dozvíme, že našel kotě, reklamoval boty a je mu vedro. Takový nádherně normální. Já jsem mu tady potom ještě odpovídal, že s tím naprosto souhlasím, že většina těch youtuberů to vlastně dělá hlavně kvůli vyhledávači, a že když já jsem byl ve skupině proti Mike Pánovi a když jsem jej zmínil ve videu, například, že na mě podal trestní oznámení, tak samozřejmě sledovanost šla raketově nahoru. Pak mu tady dále píšu, že než abych seděl za stolem a hrál Fortnite, nebo jak se jmenuje, dalších, já nevím kolik her, který vlastně online hraje, zas nevím jaký kvantum prostě youtuberů, jo, to vidím prostě tanky a střílečky a mám novou zbraň, pojďte se podívat, tak já radši vyrazím ven do přírody a zapnu aplikaci Pomáhy pohybem, takže z toho mají i další lidi užitek. Potom jsem mu tady psal, a jelikož jsem sám po úrazu míchy, snažím se motivovat i ostatní, kteří si myslejí, že je to konec světa. Jo. Já jsem si tady napsal takový body. Vypiju si tady tu kávu, takže se na to nebude vadit. Jde o to, že já jsem nikdy nenatáčel nějaký pranky, ásky, jo. Jako proč? Já jsem udělal přes 500 videí. Neříkám, že je to něco světového, ale dělal jsem to právě pro lidi, který prostě ty videa rádi sledujou. Bylo několik lidí od začátku. Třeba strašně rád vzpomínám na Luboše Sušila, který do tohohle toho trošku viděl a který už dneska bohužel je po smrti, ale on byl od začátku proti mým videím, protože se mu zdála dlouhá a videa, kde by se dalo obsahově to natlačit třeba do 5 minut, tak já jsem dělal 30 minut. Jo. Potom už tak nějak obrátil postupem času a začal mi tam psát, že u toho mluvení umím prostě přemýšlet. Jo, že prostě můžu mluvit třeba hodinu. Jo, je pravda, že
Třeba po tom úraze, jak jsem říkal mnohokrát, jo, když jsem se učil absolutně všechno prostě znova, tak prostě můžu mluvit pomalejc, o to tam máte tlačítko zrychlit. Ale nemluvím prostě kulometnou řečí, jako množství ostatních youtuberů. Jo. Jenže ve finále oni pak stříhají jako blázni. Jo. Takže když byste viděli, jak vypadá jejich video, takže by se možná divili, než ho se stříhají na nějakou použitelnou úroveň. Jo. To znamená, že oni za po natáčení, jo, teď třeba se děje. Nazdar všichni, teď se podíváme. To, co bych tam teďka... Jo, a zase něco ze sebe vysype a pak to asi zestříhá, jo, takže za každýma třema slovama má prostě střih a pak to vypadá, že je to prostě řečnický mistr. Jo. Když to já prostě mluvím všecko na první dobrou a jediný, co dělám, že potom prostě ustřihnu to, když se sápu, abych vypnul to natáčení. Jinak nepoužívám ani žádný stříhací program. Nikdy jsem nic jako nepoužil. Vím, že třeba youtubeři si nakupujou, tuším, Sony Vegas, Camtasia nebo a další prostě věci, které nejsou levné. Možná si myslí, že když si koupí drahý program nebo když budou mít drahé vybavení, že ty videa budou na jiný úrovni. Na jiný úrovni třeba budou, ale pořád jim to nedá tu kvalitu po té obsahové stránce. A tím zase nechci říkat, že moje videa jsou buchy a kvalitní. Nikdy jsem nedělal žádný prank, jak se s oblíbou prostě opičej ostatní, nevím, jestli si chtějí hrát na Američany, pranky, ásky, budu natáčet ask, pište mi otázky. Ale já jsem to udělal asi dvakrát, třikrát, že jsem akorát ve videu zmínil, kdyby vás cokoliv o mě zajímalo, příští video by jsem chtěl dělat hrochovy odpovědi. Vždyť to přece není nic těžkého. Já nevím, když bude dělat videa Klárka, jo, tak proč jako by dělala ask? Tak ať udělá Klárčiny odpovědi na vaše otázky a přece to zní mnohem líp. No je to zase jenom můj názor. Jo. Takže nikdy jsem nedělal prank, abych někde někoho nachytával, nebo já nevím. Ask, to jsem... Nikdy mě nehonili duchové, jo, jak někdo s oblibou třeba píše nebo dělá videa na téma, že volal duchům, jo, mrtví volali jemu, telefonem volal na různý čísla. Ne, to prostě dělá milion lidí. Jo. Kamera, co se týče kamery, nikdy jsem nepoužíval nějakou závratnou techniku. Myslím si, že tenhle ten telefon natáčí celkem obstojně. Teď třeba natáčím přední kamerou, což je teda trošku slabší. Chci vidět na ten displej. Jo. Sedím tady jenom u stolu, jo, takže nejsem ani v nějakým nahrávacím studiu, jako někdo, já nevím, investuje do nějakého plátna, musí mít kamery a odražeče světel. Proč? Mě teď zlobí prostě v okno, ale to, co chci vám, to, co chci, tak to vám stejně řeknu a myslím, že to slyšíte dobře, jo? Protože tenhle telefon naštěstí, jak už jsem několikrát zmínil, má Hi-Fi bez ztrátový nahrávání zvuků, takže si myslím, že slyšet to je dobře. Jo. A samozřejmě i já umím prostě tady doma si stoupnout k modrý zdi, jo, nebo sednout a budu mít za sebou krásný modrý pozadí. Jo. Takže když jsem chtěl dělat nějaký krásný video, tak určitě udělám zrovna takhle. Jo. Co se týče toho střihu, vypadá to následovně. A přesně jak mě psal v tom komentáři, tak já bych sem taky samozřejmě mohl vařit do kde koho na YouTube a do názvu si můžu dávat názvy YouTuberů, kde
do nich třeba budu nějakým způsobem vařit, jo, a tím pádem pak vlastně ten vyhledávač vyhledává, jo, takže když vy pak třeba sledujete svého oblíbeného youtubera a dáte si ho na YouTube vyhledat, tak vám to zobrazí vlastně název i takovej, kde on je uvedený právě v tom názvu anebo v klíčových slovech. Jo. Vůbec. Vůbec jsem ty videa vždycky prostě pojal tak nějak úplně jinak než asi všichni ostatní. Jak říkám, nemám žádný program na stříhání, jo. Radši prostě popadnu telefon, dám si tu práci, jdu těch 8 kilometrů, někdy 20, abych vám prostě ukázal něco tady z přírody, a než prostě abych tady žvanil od stolu, tak budu prostě kecat v té přírodě. No, myslím si, že je to tam příjemnější, že od toho stolu možná žvaní většina těch lidí, kteří tvoří na YouTube. Nevím, já YouTubery nesleduju, takže zas prostě neumím posoudit. Myslím si, že hlavně je to, aby člověk ten YouTube dělal s nějakým zájmem, protože když to prostě bude dělat jenom kvůli tomu, aby měl 10 000 odběratelů a měl hodně peněz, tak si myslím, že na to brzo dojede a přestane ho to rychle bavit. Já mám v současnosti, dejme tomu, 515, 520 videí. Je tam mnoho typů na výlety. Jo, když si dáte seznam videí, je tam rochův výletník a další vlastně témata, o kterých jsem se tak nějak otřel, ať už to jsou motorky, mobilní telefony, něco z věcí, které jsem já osobně otestoval a tak dále. A když se podívám na ten počítač, kolik já mám odběratelů, tak já mám k dnešnímu dni nějakých 1189 odběratelů, což samozřejmě ostatním si myslím, že to přijde třeba směšný, ale i kdybych jich měl o 1000 míň, jo, tak prostě ta videa budu dělat pořád stejně a budu tady lozit po kopcích a dělat prostě různé typy na výlety, testovat věci, které mě přijdou do ruky a vůbec i vlastně podle typů z komentářů budu navštěvovat místa, který si právě ti odběratelé přejí, abych navštívil. Jo. A říkám, kdybych to měl dělat kvůli tomu, že chci prostě, aby z YouTube se sypaly nějaký peníze, tak to už jsem se dávno na to mohl vyprdnout. A samozřejmě další bolest YouTube, anebo té tvorby, už jsem taky zmiňoval mnohokrát, je vlastně to, že nejsou jenom lidi, kteří vás budou chválit, ale jsou i lidi, kteří vám třeba budou dělat na schvály, jo, nebo budou se k vám chovat jako hulváti. Jo. Musíte být prostě lidi, kteří si nechají dost líbit a musíte být splachovací, když chcete tohleto tvořit. Kritika. Když kritika oprávněná, jedině dobře, když vám někdo řekne, co máte zlepšit, jo. Ale když pak někdo chodí prostě k vám na kanál jenom proto, aby vám automaticky k novému videu nebo videu dal palec dolů, tak je to prostě nějaký chudák, který má ve svém vlastním životě nějaký problémy a potřebuje si tu zlost vybít na vás, jo. Nebo vám třeba přihodí komentář s nějakýma vulgaritama. Úplně běžný. Setkávám se s tím prostě dnes a denně. Což je super, hele, co je super, že tyhle ty, co dávají ty palce dolů,
si vůbec neuvědomují, že vám vlastně ním pomáhají. Protože YouTube nerozlišuje palec dolů nebo nahoru. Ten prostě bere palec, aktivitu, jo, což je super. Takže mnohokrát jsem o tom mluvil, ale ty lidi, co dávají palec dolů, o tom ani nevědí. To, co teďka zmiňuju, protože oni si video nepustějí. A oni dají jenom palec dolů a zase jdou pryč a jejich ego je zase uspokojeno. Proto třeba, když tady projedu ty svoje videa, ty svoje názvy, jako Nalezené kotě, Cesta do Hradce Králové, Kauza reklamace obuvy, možná kdyby dal někdo vyhledat na YouTube reklamace obuvy, tak dost možná by se dopátral vašeho videa, ale chce to hodně přemýšlet samozřejmě nad tím, jaký člověk dává názvy. Jo. Tady třeba si myslím, že to nebude mít špatnou sledovanost, název, začátek na YouTube, co natáčet. Jo. Protože dost lidí třeba na tom YouTube dá do vyhledávače, co natáčet, o čem natáčet. Jo. Ale videa, které mají nejméně zhlédnutí, tak jsou právě paradoxně ty hezký, když jsem byl například v tom dole Julian Schwerma v hornickém skanzenu. Jo. Takže zas, kdyby dal někdo hornický skanzen nebo Julian Schwerma, jo, ale říkám, mladí youtubeři to řeší tak, že prostě natáčejí hry, takže mají v popisku, já nevím, Fortnite, nebo jak se to jmenuje, a mládež vyhledává třeba zrovna nejvíc názvy her, že jo. Kdo to hraje, jak to hraje. Já jsem třeba taky už zmiňoval, že osobně, jestli se nějaký hře věnuju, tak je to MotoGP, jo, kde si myslím, že to nehraju vůbec špatně, protože už to trénuju, dejme tomu. Po tom úrazu, kdy jsem přišel o tu pohyblivost jedné paže, tak jsem začal s tréninkem vlastně na počítači jednou paží a zhruba třemi prsty pouze, jo, čtyřmi prsty, takže dejme tomu nějakých 8-9 let, den co den to MotoGP zapnu a odjedu si prostě třeba 5-10 kol, jak mě to baví. Jo. Vždycky si beru nejslabší stroj v jednotlivý kubatuře, kterou si zvolím a startuju zásadně z posledního místa. Takže říkám, hraju hru taky, ale abych to natáčel. Udělal jsem to asi dvakrát, jenom jsem to zkusil, jak to bude vypadat. Ale pořád říkám, prioritou pro mě je nějakým způsobem si to ocenění zasloužit za to video, takže prostě radši vylezu, ujdu nějakou vzdálenost, dám si s tím videem trochu práce. Takže tady sedím, že není práce absolutně žádná. To umí každý. Zapnout kameru, něco říkat. V uplynulý zimě, venku sníh, minus 10, jo, tak já jsem se bořil po lesích ve sněhu a natáčel jsem a fotil jsem pěchotní sruby a další opevnění. No, takže právem mnoho lidí prostě říkalo, že jsem docela originální tou svojí tvorbou. No. A říkám, vůbec to nějak neřeším. Mobil, žádný stříhací programy prostě nemám, nikdy jsem to nepoužil. Dělám to jednoduše, dělám to pro lidi a ne proto, abych někde řekl, já natáčím kamerou, mám špičkou kameru a já mám doma studio a
Vůbec. Ale nemám nic, já se jako sednu. Ale mám velkou radost z toho, když mě video někdo komentuje a když mě tady napsal, že je to v podstatě jakoby nudný, tak pro mě je to super, protože to napsal tak, jak to je. Podstatný je, že jsem tam na něco koukne, jo. Prostě pro mě je to super. Jo, tady mě třeba psal Vax My Ride, jo, mě tady psal, co se týče ty reklamace obuvi, na tvojom případě je krásně vidět, jako si Taliáni naproti Čehom, ale i Slovákom, váža svojich zákazníků. To je naprostá pravda. Jo, nechtěl jsem ohrnovat nějakým způsobem nos nad českým zastoupením Salevy, ale to si trefil naprosto přesně. Jo. Protože Italové mají úplně jiný přístup než Češi. Jo, úplně jiný. Už vlastně od samého počátku, kdy mě vlastně obuv, kterou jsem používal 3 měsíce, zamítlí, co se reklamace týče. Jo, teď jsem se trošku seknul, tak jsem musel udělat pauzu. Někdy se taky zamyslím a trvá to trošku díl, tak to radši vypnu. Jo. Takže vlastně první bylo to, že mi to vůbec zamítli. Jo, jako koupíš si boty tyjo, za několik tisíc a za tři měsíce jsou ve smrti a prostě nemáš smůlu, nevhodné použití. A je to ono. Kdyby se člověk nechal, tak má prostě smůlu a může si koupit boty zase nový. Jo. Takže proto říkám, ono, na tom rčení líná huba holí neštěstí, bude něco pravdy a prostě zkusil jsem se slušně obrátit na výrobce a jak je vidět, prostě když se všechno jde. No. Já si myslím, že to by bylo dneška asi tak nějak všechno. Myslím si, že u vás to nebude asi jiný s počasím. Ty vedra jsou opravdu strašný v posledních dnech. Proto já ani teďka nějako nikde moc nešmajdám. Víceméně se snažím držet pořád ve stínu. Ale nemusíte se bát, vždycky aspoň nějaký video prostě vymyslím, nebo aspoň něco, co je novýho, abyste věděli. Takže na to neprdím. Akorát to chce pořád prostě vymýšlet. To je další úděl, jo. Je prostě youtuber, za kterýho já se sám osobně ani nepovažuju, jo. Jak jsem zmiňoval taky už v minulém videu, u mě to vzniklo tak, že s prvními lepšími smartfony mě prostě bavilo, že to tak perfektně fotí. Jo. Že to docela hezky natáčí. No a tím vzniklo vlastně to, že já jsem si fotil svoje pochůzky a svoje vejlety a pak jsem pocítil nějakou potřebu to sdílet s ostatními. Jo, a tak mě napadlo prostě i ten YouTube ukazovat to lidem, který by se třeba chtěli taky na to zajímavé místo podívat a tak. Jo. Takže to už bude opravdu všecko, tolik k tomu YouTubeu, že to prostě dělám úplně obyčejně, ale dělám to s tím, aby se to lidem líbilo. Mějte se krásně a čau.